soupeřů sklidili plzeňští hokejisté kritiku vlastního vedení a chtěli se doma rehabilitovat před vlastními diváky při utkání s brněnskou Kometou. Změny v útočných formacích a nový post pro Matyáše Kantnera, který nakonec předčil všechny předpokládané hvězdy a rozhodl zápas. Bodový večer prožil Matyáš Kantner v sezóně už po čtvrté, ale z hetriku se radoval v nejvyšší soutěži vůbec poprvé. Byla odehrána jen minuta a 15 sekund a Kometa šla do rychlého vedení. Rudolfu Červenému v přečíslení nevyšla přihrávka, puk se k němu vrátil a pak už stačilo jen trefit odkrytou klec. Na začátku druhé gólové akce hostů bylo zaváhání domácích v rozehrávce. Silvestr Kusko posunul kotoč k Vojtěchu Střondalovi a ten oslavil svůj premiérový extraligový zásah. Škodovka do přestávky snížila v přesilovce. Milan Gulaš viděl před brankou Matyáše Kantnera a ten byl za svůj důraz odměněn. Regulérnost gólu potvrdil videorozhodčí. Útočný hokej ve druhé třetině pokračoval a rezultovalo z něj i několik breaků. Se střelou Petra Müllera si poradil Dominik Frodl. Indiáni se srovnání dočkali až ve vlastním oslabení. Bohumil Jank předložil přihrávku Matyáši Kantnerovi a ten se radoval ze své druhé trefy večera. Šanci otočit skóre pak v závěru tváří tvář Marku Čiliakovi nevyužil Martin Heřman. Plzeňským hrdinou se stal až Matyáš Kantner. Nejprve vybojoval faul a v ponechané výhodě završil hetrik. Polepšil si tak na 37 bodů v sezóně. Plzeň porazila Kometu 3-2. I bez Gulaše a Mertla to Matyáši Kantnerovi střílí první hetrik v extraligové kariéře za tři různé góly v přesilovce v oslabení 5-5. Pět střel v zápase Matyáš Kantner byl dnes hrdinou plzeňského obratu.